mě by zajímalo, proč si myslíte vy, že ten podcast s váma patří mezi naše nejposlouchanější podcasty? No to já teda vůbec nevím. Já se přiznám, že když jsem vlastně přijel poprvé a začali jsme na nějaká témata hovořit, tak musím říct, že mě to v prvé řadě nesmírně pozitivně naladilo. To bylo poprvé, kdy tady pan inženýr mě začal pokládat úplně jiné otázky, než mě pokládali jiní lidi, a ptal se nesmírně zajímavě a já jsem mohl mluvit o věcech, které si myslím, ale na který se mě do té doby vůbec nikdo nikde nezeptal. Takže na můj názor, na společnost, na různé věci, tak to si myslím, že jako bylo pro mě nesmírně pozitivní, že se mě na to někdo zeptal. A jestli se to líbí těm lidem, no tak mě to překvapilo. Já jsem, myslím, že jsme se potkali poprvé, já jsem potom někam odjel a jsem se z zahraničí podíval občas a viděl jsem, že tam prostě přibývá těch shlédnutí. A potom mi starší syn ukázal tam takový jakoby pozitivní ohlasy a jsem si říkal, tak to mě překvapilo. A zjistil jsem, že skutečně asi s největší pravděpodobností lidé chtějí to, co já se snažím prosazovat, pozitivní myšlenky, pozitivní myšlení, pozitivní zprávy, budovat hrdost na to, že jsem Čech, že bydlím v nádherném státě, kde se sice vlády různě střídají, ale prostě to nic jako nemá vliv na to, že žiju v krásném prostředí s úžasnýma lidmi.